končím hudbu. Už prostě nechci riskovat. Nechci riskovat, že se někomu něco stane. Já žádné léčitelské schopnosti prostě nemám. Takže tam bude zase můj? Jo, zase jo. Tady to je. Tady ještě jeden evidentně lhal.
Thank you.
Teraz chodził na głowę. Čudí. No, taky nevím.
No. Vypadá to hezky, no. Příklad jsem ideální. Rád se k vám
bože. Nějaký žáby. Souhlasíš se mnou, že to je velký zásah do organizmu? To já jsem znal jako pacientku, která předtím na tom zákroku dostala na boli. A těch lidí nejrůj.
slovo, beru.
toho jdu.